Kukuč. Bože, jsem dement. Nazdar, vítejte v další posteli s Ervinem. Mám pro vás spoustu informací. Ta první nejdůležitější asi věc je to, že hnedka tenhle víkend jedu na turné Let's Playerů Mega. Super, super, diper, vole. Bude to ve Zlíně v sobotu a v Břeclavi o den později v neděli. Pokud chcete podpis na cecíky a podobně, tak zajděte do Zlína. Jo, vstupný tom asi bude, zdarma to nebude jak ty warm-upy normálně. Ten je za týden, kolo týden později, potom Zlíně v Praze warm-up, tak tam uvidím, jestli budu, dám vám vědět. Pokud teda máte vážný zájem tam bejt v tom Zlíně, tak dal jsem vám do popisku link, kde se můžete přihlásit nebo objednat vstupenku. Ohledně tohohle bych vám asi měl hodně dopředu oznámit, že za měsíc budeme na 4Campech. To je takovej tábor, kde jste s youtuberama prostě, buď to je to playcamp, nebo craftcamp, nebo videocamp. Ještě nevím, na kterým budu, ale asi to bude buď to playcamp, nebo videocamp a podle medbrosáků prostě. Jinak bych vám chtěl říct o tom, jak moc mě medbrosáci inspirovali, že prostě jak jsem byl u nich a koukal na toho Premiho, jak dře prostě a co z toho má a focení na obálky, abíčka a podobně a všechny různý smlouvy, tak úplně mě to inspirovalo a teďka se budu snažit dělat videa mnohem častěji, tak mi to vydrží. Prostě všichni víme, jaký lenožej šulíncem a uvidíme. Nový Week of Legends bych měl právě vydat tenhle týden. Připravte se ale, že to bude hodně krátký nebo mnohem kratší než ty předchozí díly, protože tam dám mnohem méně kecání, tak nebudete snad zklamaní, ale bude to prostě pro mě lehčí a snad to budu takhle dodržovat potom a stejně, jak jsem říkal, už hodněkrát vás na tom baví, hlavně ty kvíky, že? Když už jsem u toho, tak mi připomíná, že bych měl dělat nějaký YouTube videa podle tohohle formátu, abych prostě nezajímal jenom lolkaře, aby se na mě mohli kouknout i normální lidi, takže takovýhle ty unboxingy nebo asky nebo úkoly, tak nad tím budu přemýšlet, co bych z toho mohl dělat. Přišel jsem dom a přišel mi první dopis od fanouška. Mluvám se za nedostatek světla, otevírám obálku. Ahoj Pavle, ve škole máme úkol někomu napsat, tak píšu právě tobě. Tak jako pro začátek dobrý, že tě to zrovna donutila napsat škola, ale beru všechno, jsem rád, super. Asi se ti to povedlo. Podle mě si nejlepší hráč lolka. Každý den se dívám, jak... Jestli stream... Každý den se dívám, jestli nestreamuješ. Vždycky ti fandím, abys vyhrál. Děkuji. Možná si mě pamatuješ, byl jsem na Craftconu, podepisoval si mi ruku a fotil se se mnou. Jo, myslím, že si tě pamatuju, vzhledem k tomu, že jsi si psal o adresu. Posílám ti YouTube money. Trole. Promiň za pravopis, tvůj fanoušek. Nikdy neodcházej od e-suby, měj se fajn. Ještě jednou promiň za pravopis. Chodím do 5. a jsem Silver na Eastu jméno. To říkat nebudu. Přidej si mě, prosím. Můžeš číst ve videu. No to by bylo všechno, co mě momentálně napadá. Kdyby vás zajímalo podstatně něco dalšího, tak mi hoďte do komentářů a podstatně to volajkujte, já snad na to odpovím. A zase třeba příště. Tak čau čau.